Začátkem všeho bylo splánování jednotlivých přeprav, splánování materiálu, který půjde do které přepravy, který materiál budeme potřebovat využívat do konce našeho působení, který můžeme odeslat dopředu. Odvezli jsme většinu materiálu, na místě zůstaly drobnosti typu vybavení budov, nábytek a nějaké další věci, které se předaly místním partnerům, se kterými jsme spolupracovali. Veškerý materiál půjde do Centra podpory operací Velitelství pro operace tady v Pardubicích v Semtině, kde se provede prvně jeho dezinfekce, potom nějaký servis, kontrola a poté bude buď rozdán nebo předán útvarům v republice. Přivezli jsme přibližně 170 tun materiálu ve třech ruslanech plus částečně něco Airbusem nějaký materiál a částečně se spojeneckými lety v kontejneru. Z toho, co jsme nejstaršího odsunuli, tak je manipulační technika, je to Desta, která je 23 let stará, z toho polovinu své životnosti strávila v Afghánistánu. Další, co je, tak vozidlo Toyota, která tím, že opět polovinu své životnosti nebo víc jak polovinu životnosti, přibližně 12 let strávila v Afghánistánu na různých základnách. Samozřejmě v případě evakuace nebo jakékoliv krizové situace, kde je čas hlavní faktor, tak jsme schopni plánovat otázkách hodin, dnů maximálně. V tomto případě šlo o velmi dlouze plánovanou operaci stahování jednotek výzbroje, techniky a materiálu, a ty řádu měsíců. Ten materiál na místě zůstal po 19 letech používání v Afghánistánu a samozřejmě k tomu je speciálně určená komise, která kategorizuje tento materiál. Materiál posuzují z hlediska jeho dalšího uplatnění, citlivosti, opotřebovatelnosti, dalšího využití a samozřejmě zde hraje faktor i cena za přepravu versus pořizovací nebo zůstatková cena tohoto materiálu. Tak logistika, obecně podpora a zabezpečení vůbec je vždy nedílnou součástí jakéhokoliv nasazení do zahraniční operace.